Ahoj, takže máme první video na světě a teďka vám chci ukázat, jak jsem to celý dělala, jak se ty cviky mají provádět, jak je to s tím, když třeba začínáte, nejde vám to, už nemůžete, tak abyste to dojeli celý, abyste to zvládli. Takže první co, tak určitě pokud budete si cvičit sami, jenom podle toho, že se podíváte na to video, pak si řeknete, až někde budu, tak si tam pak zacvičím, tak je dobrý mít sebou buď to ten malej gymbox nebo nějaký stopper, nějaký stopky, kde si můžete nastavit, že 30 vteřin, po 30 vteřinách a po 10 vám to pípne. Nebo vám postačí mít telefon, aplikace jakákoliv. Já mám stažených X, ale nejvíc mi asi funguje zase Gymbox, když dáte Gymbox normálně do vyhledávače, vždycky nějaký prostě nějaký intervalový stopky tam určitě budou, kde si lehce nastavíte, že vám to prostě bude pípat po takových a takových intervalech, který si tam dáte. Jo? Takže to je takhle. Teďka půjdeme teda k těm cvikům, takže první byly dřepy. Určitě jste viděli i na Facebooku, mám tam odkaz vlastně na fotoalbum, kde jsou vyfocený jednotlivý ty cviky a teďka vám ukážu ještě, snažila jsem se tam tomu co nejpreciznější provedení, aby to na těch fotkách jste dobře viděli. Takže v podstatě ten dřep, když budete dělat, dáte si nohy v podstatě na úroveň boku a můžete širší, ale já jsem dělala tady užší, širší budeme zase dělat v jiném workoutu, takže si dám nohy hezky vedle sebe. Špičky malinko můžu vytočit, abych udržela lepší stabilitu, protože chci mít váhu co nejvíc jakoby na patách. Aby opravdu zabíralo to, co má, aby zabíral zadek, aby zabírali stehna. A když budu moc vepředu, tak hrozí to, že nebude makat to, co má, za prvý. A za druhý, že vás budou bolet kolena z toho a nebude to prostě provedený zkrátka správně. Takže si dám váhu hezky na paty. Když půjdem jako kdyby zadek do zádu, prostě ten chci mít zatnutý a přemýšlím si nad tím. Jdu pomalu dolů, váhu mám na patách, skoro jako kdyby se měla přepadnout, jo? Takže snažím se váhu na patách, ruce mi pomůžou vyvážit ten balán a snažte se dát zadek co nejníž to jde. Zase až takhle moc dolů, to je to další způsob, ale to spíš zabírají hodně stehna. My jsme ženský, chceme mít pěkný zadky, ne, takže si myslím, že malinko šoupnout ten zadek jakoby už padám. Pod ty kolena si myslím, že je ideální, protože když půjdete níž, bude zabírat něco jiného. Takže vyšplaný zadek do zádu a zase zapnu ten zadek pořádně a jdu pomalu nahoru a zase váha na patách. Zapnutej zadek celou dobu a podsadím ho hezky pod sebe. Tohle je dřep. Takže ještě jednou. Zapnutej zadek, vyšplím ho do zádu, váha na patách, soustředím se. Tak, a zase zapnu a zvedám se zadkem, váhu na patách a podsadím ho. Je to vidět? Jo? Tak. Druhý cvik, určitě jste si všimli, že se vždycky posiluje a potom je v tom workoutu cvik high knees, to znamená vysoký kolena, takže se snažte zapojit tam jakýkoliv kardio. Jestliže nezvládáte ty nohy, viděli jste, že já když jsem byla u konce, tak už jsem taky nemohla trošku v tom vedru kor, ale snažte se prostě aspoň vyklusávat nebo něco. Ještě jsem neřekla, když děláme ty dřepy, tak holky, když nebudete moc, když prostě už pak už se nebudete moc vednout nebo tak, nebo jste fakt začínající, nemáte ty svaly, jakoby vůbec nejsou zvyklí na to pracovat, tak si klidně můžete vzít třeba 2 židle a o ty se pomalu jakoby přidržovat se o ně a nemusíte chodit úplně dolů. Ale snažte se, prostě dokavať budete schopní, makejte co nejvíc co jde, protože jedině tak můžete vidět výsledky. Samozřejmě, když já si takhle vezmu židle a budu jen takhle si tam tak jako tak to je náročný, ale prostě rozhodně to nepracuje tak, jak má, takže nebojte se té bolesti, protože to je známka toho, že všechno pracuje. Takže další je potom ten high knees, takže to musí být kardio. Když budete dělat high knees, snažte se co nejvíc ty kolena, hezky na špičkách, jemně dopadávat. Snažte se nedupat nějak takhle těžko zase, abyste šetřili prostě pohybový aparát, takže na špičkách jako princezna, když se dáte ty ruce takhle a budete se snažit dotknout těma kolenama těch rukou, tak se vám tím
tím pádem se vám kontroluje, jestli to děláte správně a jestli ty nohy opravdu ty kolena fakt zvedáte. Když nebudete moc, zase, čím aspoň takovejhle běh, jo, když budete jenom vyklusávat, mějte 10 vteřin na to si odpočinout. Tady ten výklus, to je taky odpočinek, ne, snažte se prostě makat. A nebo když už teda jenom malý krůčky, tak aspoň rychlý, ať je to prostě 30 vteřin, že fakt jedeme, jo. Takže, další cvik jsou setlehy. Já jsem to dělala tímhle způsobem. Natažený nohy, natažený ruce a zároveň zvedám ramena a nohy. Takhle. A v tuhle chvíli mám balanc, jenom snažím se neopírat se patama, nepadat takhle nikam do stran. Takhle by ten cvik měl být správně provedený. Rovný záda, bráda hezky nahoru, jo, žádný takovýhle přidržování, se opravdu držet ten balans, protože i když držíte ten balans, tak i tak ty vnitřní svaly pracujou. Když vám to nepůjde, zase, jestliže nezvládnete to udělat ani jednou, tak můžete normálně sedy lehy, jo? Takhle zase rovný záda a až k těm kolenům. Tady z toho nejsou sedy lehy. Hezky nahoru. Pomalu, s výdechem, pomalu. Soustřeďte se, že maká to břicho, myslete si na něm. Přemýšlejte si furt nad tím, jestli furt musíte mít před sebou nějakou vizi nějakého vypracovaného břicha, nebo že vždycky, když se podíváte na sebe z zrcadla a řeknete si, no tohle by mohlo být trošku lepší a to, tak v tuhle chvíli nad tím břichem takhle přemýšlejte. Ať vnímejte, jak pracuje, aby to bylo co nejefektivnější zase. Potom jsou výpady. Výpady zase hrozně důležitý. Myslet si nad provedením toho cviku. Jdeme horko. A ten cvik se provádí tak, že mám zase rovný záda. Můžu si klidně upažit, aby to bylo pro mě jako na balanc jednodušší. Já se prostě takhle vykročím. Asi takhle daleko, vzhledem k tomu, že když by jsem vykročila sem, tak buď to musím ten výpad udělat jenom takhle malej, což zase není až tak náročný, anebo ho udělám hluboký a podívejte se, co mi udělá koleno. To nesmí udělat, protože by to mohlo bolet. Takže si dám širší rozkročení. Tady koleno cpu takhle pod sebe, zadek podsazený. Rovný záda, podsazený zadek a jdu dolů. Tak, aby to koleno, tu špičku, kterou mám tam dole, aby nešlo tak dopředu, aby se nepřekrývalo. Musí ta špička být nejpřednější bod v tom cviku. Jasný? Jo? Takže takhle je výpad. Takhle a druhá. Radši pomalu a zase myslím si nad tím, jak ten zadek pracuje. Když uděláte ho takhle a takhle tam budete skákat, tak prostě hrozí i úraz, že si natáhnete nějaký sval nebo tak, snažte se pomalu, ale pořád. Celých těch 30 vteřin prostě maky. Tak, poslední cvik byly burpees, což je angličák. Já jsem kvůli těm burpeekům jsem měla tady ty rukavice, protože je mi to příjemnější, když dopadám prostě na zem, tak mám, tak abych si neotlačila ty dlaně, takže si dávám rukavice, teďka na ukázku nemusím, takže normálně angličák. Jdu s rukama dolů, skočím dozadu, rovný záda, snažte se mít hlavu hezky, koukat se před sebe, ne dolů. Taky jsem to tam už ve třetím kole už jsem nemohla, jak jsem se tam takhle hrbila, není to správně. Snažte se mít celou tu linii rovnou. Nikam nezvedat zadek takhle a zase neprolamovat se takhle v zádech, protože až budete dělat klik, tak to musí být správně provedený. Takže mám rovný záda, koukám se a jdu dolů a s výdechem nahoru. Jo? Ty ruce by měly být v této pozici, když půjdete až moc dolů, tak zase není to až tak dobrý. Takže měl by tam být pravý úhel v tom loktu, a ve chvíli, kdy udělám ten klik, tak zase skočím k sobě a vyskočím co nejvíc to jde. Jestliže vám to nejde, pro začátečníky dolů nemusím skákat, jedna noha, druhá noha, klidně můžu udělat i
ten jednodušší klik. Jedna noha, druhá noha a napnu se nahoru. Jo, ale když budete moct, udělejte aspoň ten výskok. Nebo udělejte pořádný klik a potom na špičky hezky nahoru. Snažte se jich udělat zase co nejvíc. Jestli jich za 30 vteřin uděláte 12, víc než já, nebo uděláte 2, to je mi jedno, hlavně ať se pořád hejbete. Jo? Takže to je asi všechno, co jsem chtěla říct. Tak jo, takže se těšte na další videa a nezapomeňte běnčit. Čau.